Jsem tady zas. Vítejte u dalšího videa. Dneska pro vás mám příběh. A doufám, že tady u toho neskysnu moc dlouho, protože tohle točím už na druhý pokus a začíná mi trochu odcházet hlas. Jdeme na to. Byl konec listopadu, zima jak sviň, a proto se někteří lidé ve skiareálu poblíž rozhodli, že začnou zasněžovat. Další důležitou věcí v našem příběhu je to, že den předtím, než se náš příběh udál, pršelo a brzlo. Takže na celém tom sněhu byla takováhle vrstva ledu. No. A bylo krásné listopadové dopoledne, když se Nika se svým bratrem vraceli z procházky po hřbetech tamnějších hor. A rozhodli se, že se zpátky na chatu dostanou přes tu nejprudší sjezdovku, jaká v tom ski areálu byla. No. A tak se klouzali hezky po zadku a najednou se před nimi objevila obrovská hromada sněhu. A co jiného napadlo Niku, než vyjet nahoru na tu hromadu a potom jí sjet dolů, zvýšíme hladinu adrenalinu. Pojedu ještě rychlejc. No. Jenomže než mi došlo, že nemůžu zabrzdit vzhledem k tomu, jaká vrstva ledu tam byla, nebo že se mi bude brzdit fakt blbě, tak už jsem byla nahoře. A pomalu jsem se začala klouzat dolů. V tu chvíli jsem si všimla, že pode mnou je obrovský sněžní tělo pokrytý ledem. A v tu chvíli jsem se taky uvědomila, že jsem solidně v prdeli. A tak jsem se nějakým způsobem snažila zabrzdit. Což se mi ku podivu povedlo. Do dneška nevím jak. A další věc, co nevím, je jak jsem se z té hromady z ledovatělýho sněhu potom dostala a jak jsem došla na chatu. Já to nevím. Z toho nepamatuju. Já bych to ukončila. Čau.